200. Kopeček. 30. Pravá 5. Do levé 4. Otevírá. 100. Kopeček. 70. Pravá 5 otevírá přes kopeček. 120. A záhni do levé ostré neřeš. 80. Záhni do levé ostré neřeš. 60. Levá 5 přes kopeček. Otevírá 150. Kopeček. 100. Přes skok. 150. Do kopce. A pravá 6 otevírá přes kopeček. 180 přes kopeček. Zpomal 50. A záhni do nepřehledné pravé ostré neřeš. 30. Záhni do nepřehledné pravé ostré neřeš. Otevírá 50. 80. Levá 6 z dlouhého kopečku. Váže pravá 4. 100. Levá 5. 50. A pravá 4 přes kopeček. Do utažené levé 4 dlouhé. Do pravé 4 dlouhé. A levé 5 přes kopeček. Váže pravá 5 a zpomal. Do levého vracátku kolem balíku. 200. Přes skok. 80. A levá 6 dlouhá. Otevírá 150. A záhni do nepřehledné levé 1 neřeš. Do pravé 5. Otvírá 130. A pravá 5 neřeš. 40. Do utažené pravé 4 neřeš. 40. A záhni do nepřehledné levé ostré neřeš. 250. Pozor na kopci. Váže levá 3 neřeš. 250 z kopce. Záhni do pravé 2. Váže malé zúžení. 80. Přes kopeček. 80. Pravá 4 váže přes herbol. Do levé 5 otevírá. Zpomal 50. Záhni do pravé ostré. 100. Zpomal levé 5 dlouhé. Váže nepřehledná levá 1. Otevírá 50. Pravá 4. Otevírá 120 do cíle. A záhni do nepřehledné levé 1 neřeš a zastav.